tím slouším, jsem musím dal. Zůstaň, bady, tak já ti pustím, jo, počkej. Pojď blíž, já dolů nepůjdu. Sorry, počkej. Nechoď hlavně do vody, nechoď do vody, nechoď do vody, nechoď do vody. No, dobrý. Tak kde je ta houpačka, člověče, tady na té větví byla. Badí, nevíš, kde je ta houpačka, vyčmucháš to tady. Jogo, no. Tak asi je po houpačce, no nic. Ta houpačka je tady. Pojď sem. Dobrý, pojď sem. Most. Ohýněk. Tak jestli si to tady to, já bych rád přišel na drosnu. I když nevím, jestli po tomhle přejdu. Když nerad bych skončil s tím mobilem ve vodě, ale radši tam skáču, to už nebudu. Takže tak. Teď takhle všude, to je strašně hluboký. Zahrávám se s tím, že teď jsem jdu s mobilem. Radši to přeskakovat nebudu. Heh. Hodně vzpomínek. Tady. Ty vole. Vždycky, když prší hodně, tak tady je voda. Bažant. Tak pojď, tady jdeme. Hop. Čau lidi, já vás znovu dalšího videa, dalšího filmu přivolí a dneska jste si podle nás mohli všimnout, že tady je další takový halloweenský video. Asi už poslední, nevím, jestli ještě nějaký přípravy na Halloween tady budu dělat, asi ne. Protože já ten Halloween nějak úplně neslavím, jakoby. Mám tady nějaký ty dekorace od minula tamhle vzadu. A potom tady mám takhle jednu dekoraci na mým pokojem. A to mi asi stačí. A dneska ještě bych to tady trochu vylepšil, tak si tady vydlabu dýni. Svoji vlastní dýni do pokoje. Doufám, že se mi to nepokazí, protože jedna se mi pokazila. Takže já doufám, že tahle to nějak půjde. Takže já tady rovnou nebudu okycávat. A jo, tohle je ze zahrady, jo, dýně, takže tak. Hop. Tak tvrdá. Ježiš. Bože. Až? No, ať to. Ježíš Maria. Já hlavně nechci tu dění. Já jsem si nevzal nic nějakou misku, do čeho bych to dával počkat. Ježíš. Našel jsem tohle, to bude stačit na takovou malou dění. Takže já to jdu. Čím se dodlabe to? No, že se to už nedlabe. Žičkou. A jo. Tak. Jsem normálně nepřipravený. Určitě jste si už mohli všimnout tady těch světýlek na tom okně. Tady ten drátek. Jo, už se tady trošku připravuju. Jenom světýlka jsem si sem dal, protože to na video fakt nechci dělat ty světýlka. Protože to se furt odlepovalo a to bylo hrozné. Já jsem toto dělal asi 3/4 hodiny, ty světýlka. Jen tak kolem toho okna. A to bylo fakt hrozný, takže to prostě na video by to asi úplně nešlo. Tak jo. Zajímavé. A já si myslím, že můžeme dát timelapse a já to trošku vydlabat.
velký. Natož, jaké to má dýně, tak tam je toho docela dost, jo. Já jsem tady trochu zmáčka a prostě... Jo, tak nějak pln prázdným, to vidíte, počátá to zkusím, jestli to pasuje, pasuje, tyvko. Nádherná dýně. A teď přece co jiného udělat, než tohle ještě trošku takhle urovnat. No, víc už radši ne. Hodit. A takhle tady trošku poupravit. A jdeme na vyřezávání očí a pusy. One hiding under your bed, teeth ground sharp and eyes glowing red. I am the one hiding under your stairs, fingers like snakes and spiders in my hair. This is Halloween, this is Halloween, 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 Halloween. In this town we call home, everyone hail to the pumpkin song. In this town, don't we love it now, everybody's waiting for the next surprise. Something's waiting on a punch and mouth. Hooray, this is Halloween. Red and black. And slimy green. Aren't you scared? Well, that's just fine. Say it once, say it twice. Take a chance and roll the dice. Ride with the moon in the day. Okay, ježiš, tohle se fakt hrozně prodloužilo. Ale je to hotový. S tou pusou jsem si nedával nějak tak extra záležet, protože jsem tam nechtěl nějak takový ty, protože já jsem se bál, že mi to zasáhne do těch očí a bude to celý v háji tady dýně. Takže jsem to letos udělal takhle, je to fakt hrozně divný. To oko je jedno menší, jedno větší, já jsem fakt to dělal co nejopatrnějc, aby se mi to nějak nepokázalo, je tady teda všude bordel, ale to uklidím potom. Pak bordel v té dýni, takže to ještě takhle, ví to, dáhnu všechno. Takhle, tam není bordel. A dám tam svíčku a na Halloween zapálíme. Teď to zapalovat ještě nebudu, protože je brzo samozřejmě. Halloween je až za týden a něco, takže... Tak, ještě tady jsou takhle na kraji. Tak, ještě tam takhle tohle. Tak tady takhle jde krásně vidět, až to bude svítit. Ty oči si možná risknu ještě trochu zvětšit, protože to je fakt hrozně malý, takže... To ještě trošičku zvětším, jako bojím se, ale... Dobrý. Tak, trochu to tam proštěrám, protože... Ať to všechno tam to... Dobrý. Dvě jsou trochu... Oči jsou zvětšený. To je. Tak, ty voko toho bordelu v tom je. Tak... Tak, a dýně na svítě. Ježišmarja, tady je mokrá. Tak jo, ale ona furt se takhle nějak kejve, takže já tady tohle uříznu takhle dole. No to půjde. Ok, hotovo, ruky mu teda špinavý jak něco. Ale hotovo, takhle se to tam vyřezal, už to stojí krásně rovně. A... Ještě to trochu dovylepším. Tak jo, chvíle překvapení a bum. Jo, tohle je moje letošní vyřezaná dýně. Ježišmarja, to mám na tom. Jo, ježišumarja. Pane bože. Tak a teďka jdeme najít nějaký perfektní místo na tuhle krásnou dýni. Tak hlavně, ať mi nespadne z ruky. Tak, já jsem tady měl ty malý dýněčky z těch jablek, ale
kolem toho lítalo strašně, fakt strašně moch, tak jsem to prostě musel vyhodit, protože to bylo hrozný. Takže, jo, tady mám krásně v kalendáři napsaný, kolikátý díly toto, tohle 47. díl a ten vychází v pondělí, počkat. Takhle. Ty vole, pavok, co jsi dělá? Techni, ježišumaria. Tak jo, já bych tuhle lampičku dal pryč a dal bych sem kámo místo té lampičky dýni. Tak, konečně trošku Halloween, tady mám takovou čarodejnici. A toto, mohl jsem si sem dát ty... Jež mě to spadlo, ne? Já jsem to měl takhle nahoře, mě to tohle plno, no dobrý, to pak opravím třeba, nebo to nechám rovnou takhle. Kdybych jsem si semka dal oranžový setýlka, tak by to padalo krásně na ten Halloween, ale tohle jsou právě barevný, no. No nevadí. Takže teď toto je všechno, trošku menší zase příprava na Halloween. Teď se tak koukám, že to už schne. Tady jak jsem měl, tady toto, tak ty kaštany opadaly. Šípky taky opadaly, takže tady už mám jenom toto. A tady mám ještě ty šípky, to už taky chcípá. No, na začátku listopadu to už dám asi pryč. A už si budu pomaličku a jistě budu připravovat na Vánoce. Takže pokud se to video teda ještě jednou líbilo, tak můžete dát like, odběr a zvoneček. A mějte se hezky a u dalšího videa zase čau.